Ahojky krásky, dneska jsem tady s líčením, který teď používám asi nejvíc. A je to úplně jednoduché líčení. Nejdřív teda použiju Imperial Makeup od Dermacolu, asi v odstínu úplně tom nejsvětlejším. A nanesu ho štětcem od Zoevy. Je to tady ten buffing brush. Strašně dobře se s ním makeup nanáší a dobře ho rozblendí. Zapracuje do pleti, prostě všechno pohodička. Nanesu ho i na krk. Dál použiju korektor od NYC a rozblendím ho houbičkou od Essence. Je hodně světlej tady ten korektor, takže dobře projasní okolí pod očima. Zakryje kruhy pod očima, všechno tady tohleto, takže to je docela dobrý korektor. Někdy za mnou Bernýsek mi tam furt chodil. Pod oči použiju tady ten kompaktní pudr od Essence, tady tenhle ten úplně bílej. A tady tím štětcem od Elfu ho tam nanesu, je dobrý. A používám ho teďka pořád, je to úplně nejlepší, takhle to nanášet. Vlastně ten pudr je fakt strašně jemňoučkej, úplně super. Zbytek obličeje zafixuju pudrem od Dermacolu v odstínu 1 a nanesu ho kabuki štětcem od Zoevy. Taky hrozně jemňoučké, já na pudr suprovej. Světlo teda trošku šílí. Pořád mi to tam blblo. Jako bronzer použiju tady ten od NYC. V odstínu nevím, já myslím, že mají jenom jeden. A nanesu ho tady tím skoseným štětečkem od Zoevy. Normálně blush brush to je. Řádně ho rozblendím. A nanesu ho i takhle na vršek čela. Pak i trošku pod takhle pod tu lícní kost a na krk a i trošku pak, trošku na nos, na bradu. Tam prostě, kde jsou ty přirozené stíny. Dál tvářenka od Colorami Maybelline v odstínu 501 a nanesu štětcem od, nevím teďka, Ebelin. A ten je teda z DMK, nanáší tvářenku úplně úžasně, dělá se na něj i recenzi. Strašně dobře tu tvářenku rozblendí, nenanese toho tunu. Jako rozjasňovač použiju tady tenhle ten stín od kosmetiky, který je úplně nádherný, krásně se třpití a je úplně úžasně pigmentovaný, fakt úplně nádherně. No a nanesu ho teda jenom takhle přes tu tvářenku trošku, ale ono to fakt úplně krásně rozjasní. Dál teda obočí, nejdříve ho pročešu, potom nanesu světlejší stín od Essence, tady z toho setu na obočí a potom ho zafixuju teda gelem, aby všechno zůstalo tam, kde má, tam, kde chci, aby to zůstalo. Tak to zafixuju. Asi přes celý pohyblivý víčko nanesu tady ten stín zase od kosmetiky a nanesu ho štětcem, který teda je z papírnictví, ale on jak je syntetický, tak prostě úplně nádherně nanese stíny, krásně pigmentovaně a dobře jako rozblendí, zní to vtipně, ale ten štětec je fakt úplně skvělý na nanášení tady těch třpitivých stínů a vůbec stínů celkově bych teda řekla. A nanesu ten stín i teda do vnitřního koutku na spodní víčko. Potom do záhybu nanesu tady ten světlehnědý stín, nevím od čeho to je za značku. A nanesu teda teďka takhle do záhybu, pořádně rozblendím. On se rozblendí pak i ten světlejší stín s tím pořádně. Potom teda nanesu tady ten stín od Inglotu do záhybu oka. Ten teda se snažím fakt rozblendit dobře, protože je fakt extrémně pigmentovaný. Takže chce to trošku trpělivost. Víte, ono to teďka vypadá sice jak monokl, ale až budu mít linky a řasenku, tak to bude vypadat prostě normálně nic. Jo, teď to vypadá divně. A na spodní víčku nanesu takovýmhle štětečkem, takovým uzoučkým, který je teda na nechty, ale je dobrý. A teďka použiju na waterline tady tuhletu kajalovou tušku od Essence, což vypadá teda trošku neatraktivně, takže se radši vrhneme na linky horní. A na to použiju teda pero od Zoevy, který je úplně krásně černý, je tenoučký to pero, takže se fakt dobře dělají s ním linky, precizně. A pro začátečníky je tohle pero určitě asi nejlepší. Jo, vidíte, krásně černý.
jo, na to, že jsem byla venku, měla jsem docela daleko zrcátko, tak se mi zrovna ta linka dneska povedla asi nejvíc, což teda jsem jako docela koukala, měla jsem z toho radost. No a nakonec teda řasenku, tady použiju Wow maskara od Umi, která je teď moje asi nejoblíbenější, krásně pročeše řasy, zahustí a dodá jim takový fakt objem, takže je úplně úžasná. Stála pár korun do stovky, nanesla jsem teda dvě vrstvy i na spodní řasy, tam jenom jednu na spodní. No a nakonec rty, použiju rtěnku od Gabrielle Salvete v odstínu 01 Lila Romantica a lesko od Mua, myslím, že to je Mua, a nevím teda, co to je za odstín, myslím, že je Happy Days, něco takového. Moje nejoblíbenější rtěnka a s tím leskem se mi fakt docela líbí, že ta růžová korálová dohromady jakože docela jde, což je fakt super. Ten lesk je jemňoučkej, krásně voní, chutná. No a to už je teda celý líčení, já doufám, že se vám líbilo a zase se s vámi těším u dalšího videa. A teď tady máte teda ještě nějaký extra záběry s Berniskem, který se mi tam teda při natáčení trošku motal, takže jsme si tam pohráli, takže ahoj! Berník. Pacinku. To bylo moc. Pacinku. Nesmíš. Nesmíš. Ne, nesmíš. Moje, nesmíš, to je moje. Ne. Tak, abys pryč. Jdeš? Yes. Jdeš pryč, Barry, yes. Kdy si hlavně stojíš se mnou?